Tak už se blížíme. Vevnitř ve stávajícím tubusu jsou 3 chlapíci, který čekají, až jim to tam jeřáb přinese a pomalu to bude dosedat, ale většinu váhy bude držet ještě jeřáb a začne se utahovat. Je to hodně zajímavý. Řekl bych takový vrcholný engineering tohleto. Ten jeřáb je teda dost mazec. 120 metrový rameno a koupili ho speciálně tady pro tu stavbu, protože jsou tady nový typy větrných elektráren, který ještě nikde nestojí, který mají přes 100 metrů, 112 přesně. To rameno toho jeřábu je 120. No asi bych tam nechtěl být vevnitř, v tom tubusu.